Dobrý den, já vás všechny zdravím a vítám u dnešního webináře. Moje jméno je Monika Houšková a pro společnost YourChance lektoruji programy finanční gramotnosti. Dnešní webinář s názvem Jak dělat finanční rozhodnutí se právě začíná. Otázkou zůstává, jak se rozhodovat. Přeci se chceme rozhodovat správně, ale co je to správně? Ve své podstatě se rozhodujeme neustále. Přemýšlíme nad tím, co si vybrat. Rozhodujeme, s čím začneme a jaký postup při našem vybírání zvolíme. Jestli zrovna modré tričko, červené tričko. Toť otázka. Podstatou je vyhnout se naší nepohodě, vyhnout se stresu, které rozhodování sebou přináší, jak to všechno stihnout a využít všech výhod, které nabízí všechny letáky a slibují nám firmy. Rozhodování jako takové je velice časově náročné, energeticky vysilující. Jsme vyčerpaní, když přemýšlíme nad tím, jestli vybrat tu nebo jinou věc. Dnešní hektická doba a ve své podstatě uspěchaná nejistá doba si vybírá svou daň v tom, že máme menší radost, když se nám podaří něčeho dosáhnout, když už se rozhodneme. Je to hodně způsobeno našimi očekáváními, která jsou hodně často nereálná. Nejen na sebe, ale i na věci, které vybíráme, klademe doopravdy vysoké nároky. Na druhou stranu musíme říct, že ani odkládání není řešením. Pokud budeme všechno odkládat, tak se nám věci nakupí a potom se dostáváme ještě do většího stresu a nepohody. Proto moje doporučení, rozhodujte se, pokud možno včas nebo pro vás v tu správnou dobu. Nějaké řešení, návod, který by vedl ke správnému a efektivnímu rozhodování. Určitě je to minimalizace počtu variant. Pokud půjdeme ven a budeme vidět, že je pěkné počasí, zřejmě nebudeme přemýšlet nad zimní bundou, ale budeme vybírat právě to zmíněné tričko. Už jenom to nám zmenší počet možností v našem výběru. Vytváření právě takových kategorií, kdy máme zvlášť třeba to letní oblečení, zimní oblečení. A možná doporučení v tom, že bychom se neměli rozhodovat, když jsme doopravdy unaveni, protože potom hrozí, že naše rozhodnutí nebude správné nebo my s ním nebudeme úplně v pohodě. To nejdůležitější, které tato otázka sebou přináší, nebuďme figurkou, o které rozhoduje někdo jiný. V dnešní době materialistické se doopravdy všechno točí okolo peněz. Stejně tak, jako jsou hranice nepohody individuální, velice individuální, tak stejně tak individuální jsou naše finanční možnosti. A pokud se budeme bavit o finančním rozhodování, tak musíme zmínit dvě poměrně důležitá slova. Jedním z nich je rozpočet, který porovnává příjmy a výdaje, ať už naše, anebo příjmy a výdaje naší domácnosti. Tím druhým slovem, termínem je slovo rozvaha. Rozvaha potom porovnává náš majetek, jeho tržní cenu,
s jeho finančními závazky, to znamená s nějakým s úvěry, s půjčkami, s dluhy. Rozdíl těchto hodnot určuje takzvané čisté jmění domácnosti, což jsou peníze, se kterými můžeme disponovat nebo disponujeme, hospodaříme a zároveň ukazuje na zadluženost naší domácnosti. Finanční rozhodování je možná termín, který není úplně obvyklý, je základem finančního managementu všech firem. Pokud budeme podnikat, bude finanční rozhodování základním pilířem, kamenem toho, na čem naše podnikání bude stát. Na druhou stranu bychom si měli uvědomit, že se nevyhýbá ani nám, obyčejným smrtelníkům, protože finanční rozhodování je spojeno s procesem nakupování, s každým naším nákupem. Měli bychom si uvědomit, že stejně tak jako firmy mají dané finanční cíle a kritéria nebo to, podle čeho se řídí finanční rozhodování, musí na tyto cíle navazovat, tak stejně tak bychom měli přemýšlet i při našem nakupování a při tom, když rozhodujeme o svých vlastních financích. Měli bychom zvažovat nejvhodnější varianty. Měli bychom vybírat takové varianty, které zohledňují naši finanční situaci. A ve své podstatě bychom se měli potom zpětně zaměřit i na jejich kontrolu. Jednoduše řečeno, finanční rozhodování je vlastně hledání odpovědí na otázky, co si koupím, je mnou zvolený výrobek kvalitní, kolik si našetřím, abych si vůbec ten výrobek mohl koupit, budu uvažovat o nějakých investicích, budu chtít koupit byt, který budu následně pronajímat. Co mě vlastně vůbec zajímá? Čas jsou peníze. S tím nejde asi nesouhlasit. A z pohledu času my finanční rozhodování můžeme rozdělit na dlouhodobé a krátkodobé. Toto rozdělení jde ruku v ruce s našimi cíly a tím, co si přejeme. Krátkodobé rozhodování je méně riskantní. Jeho výsledky vidíme v poměrně krátké době, ale vychází a je velmi ovlivňováno právě dlouhodobým finančním plánem a tím, čeho bychom chtěli dosáhnout v budoucnu. Krátkodobé finanční rozhodování se neprojevuje v dohledné době nebo i hned a jeho změny jsou snadněji uskutečnitelné. Pokud se rozhodneme šetřit na nějakou věc, tak v budoucnu můžeme přemýšlet o nějaké změně, ale vždycky se to bude projevovat až za nějaký časový úsek. Naše potřeby zaznamenal poměrně přehledně pan Abraham Maslow, který sestavil takovou pyramidu. Určitě jste ji třeba někde minimálně ve škole již viděli. Ta základna je tvořena fyziologickými potřebami a směrem k vrcholu pyramidy se setkáváme s úctou, uznáním a s potřebou seberealizace.
Nakupování jako takové bychom mohli definovat jako jeden z prostředků k uspokojování potřeb. Je pravdou, že nejdůležitější věci si za peníze nekoupíme, ale na druhou stranu život bez peněz je zejména v dnešní době daleko, daleko složitější. Co nás tedy při nakupování ovlivňuje? Určitě je to kvalita zboží, když přemýšlíme nad tím, který výrobek si zvolit. Forma toho, jakým způsobem za ten výrobek zaplatíme, jestli budeme platit v hotovosti, anebo použijeme nějakou formu bezhotovostního platebního styku. Jestli budeme nakupovat v kamenném obchodě, a nebo jestli se rozhodneme pro nákup z pohodlí našeho domova. V tomto případě tak se nám zase bude promítat naše časové možnosti. Otázka toho, jestli tu danou věc potřebujeme i hned, potřebuji si ji teď hned dojít koupit, tak zřejmě si budu muset obléknout kabát, obou boty a jít do toho kamenného obchodu. Pokud budu moct počkat a budu mít k tomu prostředky, tak můžu využít k nakupování internet. Rozhodující věc, která bude mít hlavní slovo, je náš rozpočet. A to je to porovnání příjmů a výdajů. Nakupovat bychom měli samozřejmě s rozmyslem a touto oblastí se zabývá samotná psychologie, kde psychologii nakupování můžeme také objevit. Jak vypadá náš nákupní košík? Už jsme zmínili, že přemýšlíme hlavně o kvalitě toho zboží. Říká se, že nikdo není tak bohatý, aby si mohl kupovat levné věci. Na první pohled s tím třeba někdo nemusí souhlasit. Na druhou stranu, když nad tím budete přemýšlet, tak určitě kvalita zboží je rozhodující. A máme firmy, které se přímo zabývají sledováním a porovnáváním našich jednotlivých nákupů a tržeb obchodníků. Zjišťují, co všechno jsme během našeho jednoho nákupu koupili, jak velký byl, sledují změny v čase. Je jasné, že jsou časové úseky, kdy nakupujeme možná trochu rozdílné věci, zejména před Vánoci nebo v poslední době. Tam můžeme zařadit i karantény, kdy máme omezené možnosti, ať už v našich financích nebo v možnostech nakupování. Když se budeme bavit třeba právě o Vánocích, tak v té době se nakupují víc mražená těsta, mě napadá, protože se peče cukroví. Budeme potřebovat nějaké pomůcky, které k samotnému pečení budeme potřebovat. Bonbony z drogerie, nějaké dražší parfémy, přípravky na holení, ale určitě tam můžeme zařadit hračky nebo čaje. V tomto případě bude dobré, když nad kvalitou těch výrobků budeme přemýšlet. V období karantény tak zase budeme přemýšlet nad nákupem nějakých trvanlivých potravin nebo elektroniky. Když budeme chtít kvalitu zboží posuzovat, tak nejenom sami a budeme se chtít obrátit na nějaké odborníky,
tak určitě můžete využít webových stránek, kde se můžete přesvědčit, že velice často nějaké levné výrobky nesplňují parametry toho našeho nakupování, naše požadavky. Na druhou stranu, předražené výrobky taky nejsou žádnou výjimkou. V tom případě platíme za samotnou značku. A je na nás, zda se pro takovou věc rozhodneme, či ne. Na naše zboží, které si vybereme, tak máme výrobcem danou nějakou záruku. Ta je daná i státem a po dobu 2 let. Na druhou stranu obchodníci se snaží prodat své zboží a vyzdvihnout ty lepší stránky. Používají k tomu reklamu. A jedním z reklamních tahů je to, že na ten výrobek třeba dají určitou slevu. A nebo v poslední době některé výrobky jsou označeny kategoriemi jako eko nebo bio. Slevy a výprodeje jsou lákavé. Sleva je sleva. Co je doma, to se počítá. Na druhou stranu nechci slevu zadarmo. Musíme přiznat, nebo měli bychom si přiznat, že ta slevová spirála má i vedlejší a ne moc příjemné projevy. Nabízí se méně kvalitní nebo prošlé potraviny bez slevy. Spolu s tím jsou spojené i poměrně nízké mzdy prodavače. Takže je na nás, jak se rozhodneme. Určitě bychom měli přemýšlet, zda tu danou věc, kterou si vyberu, doopravdy potřebuji. Přemýšlet nad tím, zda je v dnešní době nutné všechno vlastnit a trávit čas věčným nakupováním. Možná by bylo řešením využít v dnešní době moderní sharing, sdílení věcí. Napadá mě nákup nějaké vrtačky, pokud mě bude bavit opravování věcí nebo nějaké domácí práce. Pokud tuhle tu věc nebudu potřebovat dennodenně, tak není pro mě problém ji půjčit kamarádovi, když se bude chtít opravit něco ve svém bytě. Měli bychom přemýšlet, zda si tu danou věc koupíme, nebo třeba i jenom pronajmeme. Otázkou zůstává, jestli nám právě přinese dlouhodobý užitek a radost. V případě můžeme chvíli počkat, týden, 2, možná i měsíc, a rozhodnout se, že ji koupíme za určitou dobu. Až tahle doba uplyne, tak si můžeme položit stejnou otázku jako na začátku. Doopravdy potřebuji tu danou věc vlastnit, nebo se bez ní dokážu obejít. To je možná takové řešení, jakým způsobem o svých financích rozhodovat. Vím, co chci a mám přehled o svých financích. To je to rozhodující. Pokud si připravím finanční plán, kterého se budu držet, a tento plán půjde ruku v ruce s naším rozpočtem, s rozpočtem ať už osobním, nebo rozpočtem naší domácnosti, tak máme vyhráno. Určitě bychom měli sledovat naše výdaje a v tomto případě se zaměřit zejména na seznam těch zbytných
ale možná i některých nutných výdajů, protože hodně často se dá ušetřit na výdajích za jídlo nebo právě za oblečení. Výdaje jsou ve své podstatě všechny peníze, které vydáváme za nákup zboží a služeb. Přemýšlíme nad tím, zda stačí naše příjmy, všechny naše výdaje pokrýt, jestli neutrácíme zbytečně. A jestli si vůbec dopředu můžu zjistit, jak na tom s penězi vůbec jsem. Je to otázka právě našeho finančního plánu, našeho rozpočtu. Když jsem přemýšlela nad tím, jaký návod vám dát na to, jak spravovat vaše peníze, tak jsem si řekla, že je důležité zmínit rozdělování našich příjmů a našich financí na tři hromádky. Plánovat naše nákupy a být možná důslední při dodržování našeho původního plánu. Když si naše příjmy rozdělíme, tak největší část, polovinu, nám vezmou, ukradnou naše základní výdaje, které jsou na bydlení, s tím spojené náklady na energie, vodu a jídlo. Jsou to výdaje, kterým se nevyhneme. Nicméně měli bychom přemýšlet i na naše zadní vrátka a vytváření finanční rezervy do budoucna, kdy pětina našeho příjmu by měla patřit do kasičky na spoření a případné investice. Třetinu našeho příjmu bychom si mohli užít. Jsou to výdaje, které potřebujeme na naše osobní potřeby. Tyto výdaje doopravdy nejsou nutné, ale na druhou stranu je dobré si čas od času udělat radost a vědět, že se můžu odměnit za svoji práci a za to, že moje příjmy jsou pravidelné a snad i dostačující. Já vám přeji, aby vaše finanční rozhodování a vaše finanční možnosti vždycky umožňovaly ten váš život si zpříjemnit. Plánujte, přemýšlejte nad tím, co koupíte, počítejte svoje finance, nenechte se obalamutit obrovskými slevami a vždycky koukněte do peněženky. I když v dnešní době, kdy platíme hodně často platebními kartami nebo používáme právě internetové bankovnictví, tak čas od času můžeme ztratit kontrolu nad našimi výdaji. Toho bychom se měli vyvarovat. A rozhodně bychom měli pročítat všechny informace, které se objevují okolo. Teprve potom se rozhodněte, jestli danou věc potřebujete a náležitě si ji užijte. Mějte se fajn a já se zase těším někdy naslyšenou.